Den devátý. Modleme se za vlažné duše, jež byly příčinou strašných bolestí Krista Pána v Getsemanech. Dnes mi přiveď duše vlažné a ponoř je do propasti mého milosrdenství. Tyto duše zraňují mé srdce nejbolestněji. Největšího odporu se mé duši v Getsemanech dostalo od vlažných duší. Ony byly příčinou, že jsem řekl, Otče, odej mi ode mě tento kalich, je-li to tvá vůle. Poslední záchranou pro ně je utéci se k mému milosrdenství. Nejslitovnější Ježíši, jenž si slitovnost sama, přivádím do příbytku tvého nejmilovanějšího srdce, vlažné duše. Ať se tyto chladné duše, které se podobají mrtvolám, a naplňují tě takovým odporem, rozehřejí v ohni tvé čisté lásky. Nejslitovnější Ježíši, použij všemohoucnost svého milosrdenství, přitáhni je do výhně své lásky, daruj jim svatou lásku, vždyť ty můžeš všechno. Věčný Otče, shlédni milosrdně na vlažné duše, uzavřené v nejslitovnějším srdci Ježíšově. Otče milosrdenství, prosím tě pro hořké utrpení tvého syna a pro jeho 3 hodiny trvající umírání na kříži, dovol, aby také oni oslavovali propast tvého milosrdenství. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdrávas Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, ukřižován, umřel i pohřben jest, sestoupil do pekel, 3. dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Věčný Otče, obětuju ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuju ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu.
Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuji ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuju ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Věčný Otče, obětuju ti tělo a krev, duši i božství tvého nejmilejšího Syna a našeho Pána Ježíše Krista na smír za hříchy naše i celého světa. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Pro jeho bolestné utrpení buď milosrdný k nám i k celému světu. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi a nad celým světem. Amen.